Ahoj tati, asi právě teď si vyšel do sálu. Tímto krátkým videem bych ti chtěl říct, že jsme ti potají připravovali oslavu, kdy dnes nebude záležet ani o svíčkách, ani o dortu, ale bude to celý o tobě. Kdy tím chceme tímto poděkovat za to, že opravdu, že jsi člověk, který má srdce na správném místě a já jsem rád, že jsem od Boha dostal takového otce, který ho mám. Tati stál si při mě i v těžkých chvílech a podporoval si jak mě, tak i mé děti. A já tímto moc ti chci poděkovat a chci ti říct, že tě mám strašně rád. Já ti chci ze srdce popřát všechno nejlepší, hodně štěstí, hodně lásky a hlavně hodně moc zdravíčka, aby ti Pán Bůh dal dlouhý roky života. A chci ti poděkovat za všechno, co pro moji rodinu děláš, pro mě, pro mého manžela a pro moje děti. Chci ti říct, že tě strašně moc miluju a že děkuju Bohu za to, že zrovna ty jsi můj táta. Miluju tě. Ahoj tati, já tě vítám na tvojí narozeninové oslavě a chtěla bych ti popřát všechno nejlepší, hodně lásky, štěstí a hlavně, ať si nám zdraví a božího požehnání. Tímto ti chci poděkovat za všechno, co jsi pro mě udělal a za to, že právě já můžu být tvoje dcera a ty pro mě nejlepším tátou na světě. Miluju tě. Užij si to. Ahoj. Takže náš milovaný tatínku, já bych vám chtěla popřát všechno nejlepší, hodně štěstí, zdraví, lásky a boží požehnání k vašim narozeninám. A tímto videem bych vám chtěla poděkovat za vše, co pro nás děláte. Chtěla bych vám říct, že pro nás hodně znamenáte, jste v našich životech moc důležitý a děkuju Pánu Bohu za to, že můžu patřit do vaší rodiny, protože si vás moc vážím a mám vás moc ráda. Tak si užijte oslavu. Tak já vám přeju hodně štěstí, hodně zdraví, hodně lásky a hlavně peníze. Děkuju vám za všechno, co pro nás děláte a vážím si vás a mám vás rád. Milý táta, já vám přeji vašim narozeninám hlavně hodně zdraví, štěstí, lásku, spokojenost v rodině a hodně úspěchů v životě. Ať se vám všechno splní. Mám vás rád. Tak, dědo, já ti přeju všechno nejlepší, hodně štěstí, zdraví, lásky, boží požehnání. Moc ti děkuji za všechno, co jsi pro mě udělal a užij si dnešní nádhernou oslavu. Miluju tě. Takže dědo, já ti přeju všechno nejlepší, hodně štěstí, zdraví, lásky a chci ti poděkovat za všechno, co pro mě děláš a že mě děláš tou nejšťastnější vnučkou. Miluju tě. Ahoj dědo, přeju ti všechno nejlepší, hodně štěstí, zdraví, božího požehnání, děkuji ti za vše, co pro mě děláš, moc si toho vážím a mám tě strašně moc rád. Čau dědo, všechno nejlepší k narozeninám, užij si oslavu, mám tě moc rád. Čau dědo, chtěl bych si popřát hodně štěstí, zdravíčka, božího požehnání a chtěl bych ti říct, že tě moc miluju, jsi ten nejlepší děda. Ahoj! Takže ahoj dědo, přeju ti hodně štěstí, zdraví, lásky, peněz, hodně božího požehnání, mám tě moc rád a užij si tvoje narozeniny. Ahoj dědo, mám tě moc rád, užij si oslavu, děkuju, co všechno pro nás děláš. Hodně zdravíčka dědo, mám tě rád, jsi ten nejlepší děda. Miluji tě a mám tě rád a to, co mi děláš, tak mám tě rád nejradši. Mám tě rád hodně štěstí, zdraví, miluji tě. Dědo, přeji tě hodně štěstí, zdraví, lásky a mám tě rád. Ahoj. Tak já vám přeju všechno nejlepší, hodně zdraví, štěstí, lásky, boží požehnání, mám vás rád. Ahoj Braško, chcem ti zagratulovať k tvojmu sviatku, veľa šťastia, lásky, zdravia a božího požehnania. Mám ťa veľmi rád. Ahoj. Tak brat môj, prajem ti veľa zdravia, veľa šťastia, veľa lásky, veľa božského požehnania k tvojim narodeninám, aby si nám bol zdravý a šťastný. To ti prajem ja s mojimi deťmi a s mojím mužom. Všetko najlepšie. Všetko najlepšie, máme ťa radi. Ľúbime ťa. Tak, brat môj, prajem ti všetko najlepšie k tvojim narodeninám. Hlavne veľa zdravíčka, šťastia, božieho požehnania a to zbytok príde samo. Hlavne buď zdravý a nech sa ti splní všetko to, po čom najviac túžiš.
Mám ťa rada. Ahoj Ferko, ja tvoja švagrina ti prajem tvojim narodeninám veľa šťastia, zdravia, Božieho požehnania. Máme ťa veľmi radi. Som sa tešila, chceli sme ísť na tvoje narodeniny, ale to nevyšlo.